Kdybychom se podívali na cyklus while, je to opět cyklus, to znamená dělá něco opakovaného, ale cyklus while je rozdílný od cyklu for v tom, že cyklus while dělá určitou činnost, dokud je nějaká podmínka true. Co to znamená? Pojďme si to ukázat v praxi. To znamená, já si nastavím proměnou x například na nulu a budu říkat, hele, dokud, to znamená while, x je menší nebo rovno 10, tak něco dělej. To znamená, já dám třeba print f, jako f string, já jsem x cyklus while. Takže o co vlastně jde? Jde jako o to, že tady máme x 0 a teď se vlastně hodnotí podmínka, jestli 0 je menší nebo rovno 10. Což je, takže se vyprintuje, já jsem nultej cyklus while. OK? No a potom jde vlastně o to, že v tuhle chvíli, když to spustíte, takže pojďme si to zkusit spustit, tak jsme vlastně udělali nekonečný cyklus. Víte, jak jede pořád dál. Stačí kliknout sem do toho prostoru, do toho terminálu, dát CTRL-C pro přerušení. Občas se vám prostě stane, že uděláte nekonečný cyklus. Není to jako z hlediska běhu programu správně pochopitelně, ale když se to stane, tak se nic neděje. Nám dále o to, jak teda ten nekonečný cyklus vyřešit. No tak vyřešíme to tak, že tady to x vždycky zvýšíme v každém tom cyklu o jedničku. Buď to zase můžete zapisovat jako x rovná x plus 1, anebo zkrácený zápis, jestli si vzpomínáte, je tenhle ten. Tyhle ty dva řádky jsou úplně stejný. Tak já když tak si tenhle ten zakomentuju a nechám tady jenom tenhle ten. Takže tuhle tu chvíli x je 0, 0 je menší nebo rovno 10, ano, tohle je true, tak jede. To znamená, vyprintuje nultý cyklus, nebo já jsem nultý cyklus while, a tu nulu zvětší o jedničku a jede znova. Je 1 menší nebo rovno 10? Ano je, tak zase vyprintuje. Jo, pak zvětne o dvojku, je 2 menší nebo rovno 10? Ano je. A takhle jede pořád dál. No a teď jde na to, že to třeba desítka, je 10 menší nebo rovno 10? Ano je. Vyprintuje, že je to 10. cyklus, zvedne na 11, je 11 menší nebo rovno 10? Není, tak jede dál. Tak tady napíšu. Jedeme dál. OK? Takže pojďme se podívat, jestli nám to souhlasí. No a vidíte, 0. cyklus, 1., 2., 3., 4., 5., 6., 7., 8., 9., 10. Teďko 10 se zvedne na 11. Je 11 menší nebo rovno 10? Není, takže se to stopne. A vypíše se, jedeme dál. To zmá tohleto. Tak, doufám, že je tohleto jasný a pochopitelný. Tohle je právě hodně zajímavý cyklus, který se v praxi velice využívá a my si potom ukážeme pár věcí, jak ho třeba můžeme v praxi využít. Tak jo, doufám, že tohleto bylo jasný a pochopitelný. Vyzkoušejte a vidíme se zase u následujícího videa.